Vlastně pokaždý, když jsme byli někde s Gumpem na nějaký diskuzi nebo když jsme byli někde mezi lidma, tak se mě na tu dvojku ptali. Já jsem teda vždycky říkal, že dvojka 100% nebude. Měl jsem pocit, že ten příběh je ve mně vypsaný. No a pak se stala taková jako pro mě docela důležitá věc, důležitý rozhovor s Františkem někdy na konci minulého roku, která mě přesvědčila, že ta dvojka by měla vzniknout. Pak jednu noc jsem skoro nespal a ten příběh jsem si nějak zkusil snít znova. No a ráno už jsem ho miloval, ten příběh, takže vlastně od té doby jsem na tom začal dělat. Včera jsem dopsal knížku a teď jdu na ten filmový scénář. Ten příběh je postavený trochu jinak. Není to ta road movie, že ten Gump se někde ztratí a běží a hledá. Uvidíme starý a nový tváře. Ta figura nemá jméno, je to záporák, ale v rámci nějaké rodinné komedie, takže asi bude i trochu zábavnej. A mě na tom asi baví to, že to nese určitý jako přesah. Je to taková trošku osvěta a to, že vlastně i se ten úspěch toho projektu využívá k těm dalším dobrým věcem, je vlastně něco hrozně hezkého. Tak jako v jedničce jsem chtěl upozornit na ty množí jedných, tak v té dvojce je mnohem větší prostor takový té lásce a vtipným věcem, který mezi člověkem a zvířetem vznikají. Takže bude, myslím si, že podstatně vtipnější.